Vlašiči krásně narazili a první klíče Jany Vlašiče. Podle očekávání krásně si tam teďka kluci poradili s tou zatáčkou. Mišo, tak tohle je pecka, drž se! Podívejte se na to, co musím se zpátky do Vyšvašice. Krásná práce. A dopředu, takže Matu Vyšvašice. Drž to! Podívejte se na to, co musím se zpátky do Vyšvašice.